tak hodnotit utkání, hráli dva celky, který hrajou asi o záchranu, protože jsme dole, my jsme vlastně po včerejšku, kdy Uhelky vyhráli, jsme poslední, takže se hrálo o 6 bodů, takže, ale ten zápas asi kvalitně byl na tom asi nejhůř, co jsme odehráli za poslední teď na podzim. No. Jako asi vyrovnaný, asi ta remíza si myslím, že i když teď měli ke konci tam jasnou příležitost, ale myslím si, že remízový zápas. Tak zápas jsme začali docela dobře, vytvořili jsme si tlak, který jsme potvrdili gólem a pak jsme přestali hrát, přenechali jsme iniciativu soupeři a ten nám vyrovnal teda z odraženého balónu, kde se nám dostal hráč za obranu a vyrovnali nám na 1-1. Druhý poločas jsme se snažili samozřejmě zápas rozhodnout, protože doma se nám nějak moc nedaří proměňovat šance a máme málo bodů. Chtěli jsme doma potvrdit nějaký standard, který teď jakoby herně si myslím, že je dobrý, ale bohužel produktivita naše je špatná. To asi rozhodlo zápas, kdy jsme ke konci Ondra Sedláček to měl na hlavě a vyložený šance bohužel neproměnil. Tak k dnešnímu zápasu podle mě remízový bojový utkání. Moc šancí nebylo, myslím si, že to byl z naší strany jeden z těch horších výkonů, ne-li nejhorší. Co říct, no asi bod berem, protože víc jsme si nezasloužili. No. Jeli jsme sem samozřejmě vyhrát, protože ta situace je jaká je, jsme dole. Chtěli jsme vyhrát, myslím si, že to bylo mužstvo, které se dalo porazit, ale bohužel jsme to nezvládli. Jak říkám, bod berem, samozřejmě vymluvat se na to, že jsme neměli hráče, je to pravda, ale prostě hráči nejsou. Myslím si, že to taková situace asi u všech týmů, takže asi spravedlivá remíza. Tak co bych řekl, hodnocení zápasu asi s obou stran, jak z hostů od hostů z Vršovic, tak od nás bojovný utkání, plný soubojů. Jezdilo se nahoru dolů, šance byly na obou dvou stranách, kdy golmani podrželi obou mužstev. Pro nás doma škoda, ještě jsme doma nevyhráli za 3 body, takže na tu první domácí výhru ještě čekáme. A v vozovkách nějaká deka asi, nebo něco asi je, ale na druhou stranu děláme všechno pro to, v týdnu pořádně trénujeme, aby se to změnilo. Takže to zatím nepřichází, to je jenom otázkou času. Dneska jsme od toho zápasu nastoupili asi v tom nejsilnějším, co jsme mohli. Vedli jsme 1-0, super, pak nepodařený odkop, Trma Vrma, frér jde sám na kasu, vyplave, uklidí to. To k fotbalu patří a asi proto dneska dělba bodu. No. Tak nechytili jsme začátek, nechytili jsme, protože neproměňujeme šance, protože jsme vlastně, já nevím, je odehráno 7 nebo 8 utkání a já si myslím, že jsme odehráli 6 dobrých utkání, akorát, že neproměňujeme šance a to nás hrozně brzdí a proto jsme teď takhle dole. Tak začátek přeboru samozřejmě jsme věděli, že bude těžký, celá soutěž bude těžká, upozorňoval jsem na to hráče, že ta soutěž bude letos obrovsky vyrovnaná. Samozřejmě, co se teď potvrzuje, je to bodově hodně vyrovnaný a bodový rozdíly jsou tam opravdu malinký. Začátek sezóny samozřejmě jsme měli trošičku problémy s hráčem, kdy jsme zase samozřejmě scháněli, kde se dalo doplnit kádr. Nějaký hráči se nám povedlo přivíct, ale zase bohužel nějakýma zraněníma jsme o nějaký hráče přišli, takže tuhle sestavu neustále lepíme, ale dneska teda jsme byli kompletní, kromě Sváti Sýkory, jak jsme to chtěli nějak výsledkově potvrdit na hřišti a bohužel se nám to nepovedlo. Jestli se vyhneme v záchraně, tak to asi ne, protože jsme dole a musíme do podzimu udělat co nejvíc bodů, ale samozřejmě jsme tam namočení a budeme muset trošku zabrat, ale teď asi říct, jestli jsme tam nebo nejsme, je brzo, ale asi budeme hrát, protože zkrátka se nám nedaří. Pro nás bude asi důležitý sbírat body venku, nějakým způsobem se snažit prostě každý zápas bodovat, i třeba remízu, a budeme se snažit, aby jsme se tomu boji o ten sestup vyhli, ale bude to asi pro nás obrovsky těžký. No, cítíme se ohrožený, to určitě, ale my bychom potřebovali nějakého zabijáka, který by nám proměňoval ty šance. Takže já si nemyslím, že po 6-7 kolech by bylo rozhodnuto, kdo bude sestupovat, kdo bude postupovat, ale pro nás to bude, jak říkám, obrovsky těžký sbírat ty body, protože v manšaftu máme plno mladých kluků, kteří sbírají zkušenosti a budeme se snažit ten přebor udržet.
Thank you.